Takže já vás zdravím u dnešního natáčení. V dnešním díle bychom se podívali na Slendita Bees. A je tady se mnou Kopříček. Pozdrav. Čau. No a my začneme na Scary, což je vlastně jakoby den, akorát je všude hnusná mlha. A úplně vypadáme stejně. Máš apartní sexy klobouček. A stvrkni se, prosím tě. Jo, a takhle vypadáme, když se skrčíme. Nevím, jako jestli to ten Slendita by ocení, ale myslím, že se už můžem do toho pustit, co myslíš? No jasně. Takže dáme Ečko. Jsme úplně posraný strachy, jo. Takže... Bože, nevíme, co nás tu čeká. Co to je? Jaký dortík. Jej, kašička. Om nom nom nom. Ježiš, fuj, to jsem musel jak takový hnusný strom. Čiu. Čekaj, mi zdrháš. Tady jsem. Jo, až už tam se běhá. Jo, ano, ano, přesně. A M-kem je mapa. Přesně, přesně. Tady máme další castor. Bysme se teďka do toho teletubby house, než budeme mít víc. By to po nás jo, šlo. No. A M-kem je mapa. A buď F-kem nebo pravým tlačítkem myši je baterka. Hm. Ale, další. Jo, tady je to jeskyně. To je strašně důležité to sebrat ještě předtím. Protože, jak jsme zjistili, tak podle toho, kolik jich máte, tak podle toho tak rychlí jsou. Takže, když jsme to měli na devítce, to jsme ještě měli v noci, tak... Fuj! Samozřejmě já to hru hrál poprvé, takže nevím, co mě tu čeká. Ježiš. To já jsem se skoro bugnul do stromu. Pojď. Další. Samozřejmě, jako říkám, já nevím, co tady bude. Ale tam něco jde. Cože, kde? To za náma. Radši zdrhám. To bude asi oni. Ježiš, už nás dohánějí ty šmejdi. Počkej, tady je ten baráček, ne, nebo? Jo, tady ne, musí ne. Být ten baráček. Tvoj hnusný strom. Proč? Proč se obejdu? Já myslím, že tady musí být... ten barák, protože, hele, tady je další castor. Samozřejmě jako tohle taková svině, že mi neřekl, co to dělá. Takže, bude překvapení. Jo, no. Samozřejmě je to hledat na netu. Tuto hru najdete v popisku videa. Je to free. A je to teprve beta teda. Ale, makaj na tom, takže by... Další castor. Jo, ale teďko rychle vypadám z baráku. Jaj, vysavač. Tyve, já jsem se lekl, jak si vyní toho vysavače. Ty náš fufík. Ale bacha na ty svině, jako. Tam je už doběží. Preč? Ježiš, tamhle už jsou. Zdrej! Takže už začínají být trošku rychlejší, což je pro nás samozřejmě nevýhoda. Máme jich zatím 5, ale nějaký telefon. Jo, počkej, tady má být ještě, tady je rozbitý telefon a tady je další. Telefon. A teď bychom měli jít k tomu moři. K tomu moři? No, spíš řece, pojď za mnou. Fuj. Tive, to mi nedělejte. Fuj, další. To je hnus. Měli jsme se držet na do cesty. Tady je cesta. Kdo sebral další? Nesebral, to je jenom buglí. Jo, tady je základní cesta, pojď. Jo, tady. Tak... Tudy. Když to půjde po tobě, tak vím, že jsem háj. Jo, no. Jo, tady jsme začínali, takže musíme jít tudy. Jo, blíž k ním. The place. Fuj. Proč chodíme lesem? Proč ty kastrce ho nemůžeme hledat ve městě? Protože tam by byly zkaženy. Něco na tom bude.
Jo, dobrý, zatím po nás ještě tolik nejdou. Co máme zmaklý? Já. Jo, tady je ta řeka, takže... Jaj. On je mrtvej. Fuj! Uf. Hnusák jeden, hnusnej, krvavej. A my 8. Oni... Aaaa, kurde! Udrhej o svůj život. A ty vole. Co? Aaaa! I se dáme si sedat zpátky. Pane bože, ne. Ježíš, skála. Kam jsi šel? A! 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 Ty vole, co? Ty vole. No, hodně klid. Ty vole. To ještě nemáme noc. Proč mi to... Ty vole, oni tě chytili, děláš si prdel. A, je to fajn. Klid. Klid. Nebo ještě dvě a jdou po tobě dva. To je na hovno. Jen klid. Jen klid. Otoč se. Ne. Ne! Aaaaaaah! Ty vole. Ale máte nejsi vystrašil, jste se pouze kamarádi. Ty vole, jsem spocený jak svině. Takže, to by bylo... den a... Uvidíme se s vámi v příštím díle, tebe. Já se musím jít pro ročník. Zatím čus, lidi.